páková umyvadlová baterie Grohe Eurosmart Cosmopolitan je navržená k pohodlnému každodennímu používání a proto vyniká kvalitní keramickou kartuší s unikátní technologií Grohe Silkmove pro plynulé a přesné ovládání páky po celou dobu životnosti baterie. Na první pohled vás zaujme zářivý chromový povrch se speciální technologií Grohe Starlight, který se neopotřebuje ani po mnoha letech používání baterie. Potěší vás ekologická technologie Grohe EcoJoy, která snižuje spotřebu vody až o 50% se zachováním dostatečné síly proudu. Grohe Eurosmart Cosmopolitan spojuje osvědčenou kvalitu světové renomované značky s moderními designovými prvky.